Čau lidi, tady je Entropan a momentálně se nacházím na pláži s mým bráchou a s Adabidoxem. A momentálně jsme si tady udělali takový menší projekt, že jsme normálně vzali takovou, jak bys to Adabidox řekl? Asi jako takovou prostě plastovou krabičku. A dali jsme do toho malý šutry, velký kámen takovej, dívejte, on je normálně takhle dutej. Nenatáčím to v... Já natáčím, počkat, já se tak natočím. Dívejte. No dobrý. A tak jako jsme to tady udělali, odchytili jsme nějaký kraby. No a jako jsme v cejku, takže čau a dávejte lajky. A dávejte odběr a Adabidoxovi, že jo Adabidoxy? Budu moc rád, když mi dáte odběr a já už asi nic nemám co říct. Jo no, už smazali kanál, tak on musí mít nový odběratele. Jo, bohužel. GG. Lidi mě smazali kanál. Nevím proč. Protože ty máš 18 a já taky. A tak čau.